víš, že jo, když mám zkusit tam, to by mě asi už odebalo. A škoda. No já nemůžu fightit takhle, kámo. Nemám šanci s tou zasranou čáčkou. Potřeba, aby mě borec byl fightil. Je lepší negev, anebo ten ten? To je kulomet? Jo. A vem. Kulomet je sračka pro mě. Kámo, uděláš něco? Jak je to hraje ten týpek? Kam se to hraje za playstyle? No, gratuluju, zatím si ho dělal třeba kse. To skoro už si kvalu na lovka. Ale opravdu jenom skoro. Ty piče, to ne prostě. Ty vole, kamo! Já jsem nezabijel tenhle hráč, to mrdám jako reálně. Střelím jde z boxu do boxa a pak vyleze do piče. Najde tlou stěnu. Proč mám zelenou čárčku? A nevidím. Krrrr. Ne! Kamo. Vole, prosím, mě zabije taková troska, protože mám zelenou čárčku do píče. Tam jako moc to někdo je, přidáš píče. Já tak už snad nejde fightit, zatím teda. Takže jak mám fightit tejpka, co ty pičo? Čum na to prostě. Ty pičo, tak to by zajebalo, brácho. To, co jsem mi tam nechal. Samozřejmě, že má nula ping. Já nemám matro! Co? Odkedy streamuje se podatný? Ty pičo. Já se někam dobře potí prdel hádám. Kamu on má krystal plus je na kreku. Jak tohle mám fightit jako? Třeba na který má hazard, to nějak proskipovat. Čau, kbe. Fuck off. Kamo, ležíte taková krysa. Ty tady mě vidí celou dobu, ale začne mě střílet až v ten moment, když zajdu. Schválně. A vyhl mi ty pečky. To je tam jede písek, vole, kolem něho. Počkej, proč ten tejpek jako... co? Já jsem asi hloupej, ale proč ten tejpek šel mimo zónu, aby si vlezl do písku? No, tady ty typky radši tady nechám, nechápu z moje pokrové myšlení. Jejich teda, ne moje. No, to je zase nějaký úplně jiný pičus prostě. Pojďme pušnout ty kundo, pojďme pušnout. To jsem ty močko zasraná. Ale prosím, nechci... Co dělá? Jež... Tady jsou zase... No.
Dofajtili jsme, kámo, sorry. Bohužel rád bych si toho fightil, ale nemůžu fakt sobou fightit, jdem to prostě. Jakoby nemusíte ale týmovat do mě, že? Do píči zase! Kámo, proč mě pušuješ, že tady jsou tři tapeci, kurva? A nejsme v zóně. A máš 0 ping, ty kundo jedla. A ještě tady je strom. Když ty piče, já mám nervy zase. No já jdu prostě pryč, nechte mě do piči žít. Se vejsnu všechny healy a matro na fightu, který ani nedofightím. Kama, nevím, jestli to dochází tomu týpkovi, ale jestli se mnou bude fightit, tak jako prohraje. Jako je jedna... Ty pičona, já mám legit takový nervy na ty kokoty zasraný. My tady prostě běžíme tři a všichni snipí mě, kámo. Mě nablití. No, užijte si posledních 5 sekund, protože dneska už na Fortnite nejdu. Zasraný kokoty malý. Fucking bully do piče, kámo. Dog shit. Nice, porec mine raketu, kámo. Ještě jsem ani nezačal fightit, už oba střílí po mně. Tak, připravíme tapekový kill. Kámo, jestli to vyhraje. Jestli to vyhrál, jestli ta superhrdinka to prohrála. Tak je reálně nejvíc dog shit. Dobrý, už jsem se letěl jako. Mám rozsvícenou hru. Kamo, proč posílá rakety na nás? Měl jsi tam tapeka, který ti... Jo. Nežeš to boosta, to neřáš. No já nevím, prostě oni jsou dva borci vedle sebe a on prostě jde posílat rakety na mě do píči. A to se nebudu mít matro. Nice, a teď se prostě oba zaboxují do píči. Já nevím, no. To je v píči tohle. A byl meta, ale ten mám full. Já nevím, jak to mám prostě hrát do píči. Kde je ta superhrdinka? A bude v nějakým buši určitě. Dva, tři, čtyři. Poslední je superhrdinka, ta zelená. A někde se jako ta kurva schovává, no. Ty pičo, ta extrém, kámo, proti komu hraju tady. Ty? Ty pičo, jsi největší krysa, kámo. Vyhul mi. Hůl. Ej, G-man. Jenom jedna, potřebuji ten jeho loot, ale. Ale týpečku, ty si tady lootí ty killy. Já si pro jeho loot, jo. Sice má to největší hovno, si myslím. A říkal jsem, loot si ty svoje killy do piči. No, nemýlil jsem se. What? On bounce padne z háje a pak udělá tohle? Co tohle bylo za proplay jako? Žil zase jak. To je ten s tím raketometem, kam to zasraná krysa do píči. Tyhle to je extrém. Ten s tím raketometem to prostě přežije do píči. Ten jestli mě zabije, jak budu mírně mát, jakoby no. Přejmě na týpek je teda totálně ročit.
A mně dochází prostě matra, no. Mám zmázlatou čárčku. Dělá, kámo, je psychopat. Mám matro. Kolik máš healů, ty kokota? Kolik má healů, chat, můžete mi to vysvětlit do piči? To strašidelný, kolikrát se on vyhýloval už. Mě dojde matro hlavně. Ale roleč je strašidelný. Je v tom keři někde. Či? Nemohl zdrhnout do zóny, ne? No to víš, jo. Fuck off, bráku. Fuck off. Dogshit, kokot.